Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k nim můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dobrý den, vážení přátelé. V dnešním videu bych vám rád představil věc, která se jmenuje systémová kompetence. Tento návrh, tuto věc pracoval inženýr Petr Taubinger a spolupracoval na tom můj kamarád Michal Mauser. A na Michala mě napojil další můj kamarád, a ten se jmenuje Martin Mojmír. A společně jsme tuto věc, tedy systémovou kompetenci, spolu rozebírali někdy minulý rok koncem léta. Já jsem si postupně nastudoval, abych vám ji tedy mohl představit, protože ten návrh samozřejmě je sepsán hodně odborně, je tam spousty cizích výrazů a tak úplně takzvaně upřečíst by nebylo to pravé ořechové. Takže já bych vám teďka velice rád představil, protože je to věc, která úplně bez problému by, pokud by lidé chtěli a zapojili se do této myšlenky, může nahradit tu věc, která je absolutně nefunkční a říkáme ji zastupitelská demokracie. Tedy systémová kompetence je návrh konceptu pro jednoduchou a efektivní společenskou správu na všech úrovních. A to od jednotlivce přes komunitu, obec, region, stát. A potažmo se tohle dá aplikovat i na víceméně globální věci, co se týče kontinentů nebo celé naší země. Takže tato věc, která by mohla nahradit současnou tradiční politiku, a to pomocí jednoduchého veřejného hlasování. Jde o koncept jednoduchého, nikoli však neznámého principu, pomocí něhož bychom mohli efektivně vyřešit jakýkoliv společenský problém, který nás trápí. Podmínkou však je, jak jsem již zmínil, to, že se o to lidé musí zajímat a že se nás musí sejít dostatečný počet. Tak a to právě závisí taky nad tím, jestli by jsme tohle my dokázali prosadit v současném politickém prostředí. Principy systémové kompetence. Za prvé je to jednoduchá věc, takže princip jednoduchosti. Čím jednodušší schéma, tím srozumitelnější pro veřejnost a tím také snadnější podpora pro jeho prosazení. A systémová kompetence takovým návrhem rozhodně je. Pak tady máme první takový slovíčko a to je fraktální architektura. Jedná se vlastně o stejný princip neboli algoritmus fungování platí bez ohledu na měřítko. To znamená, jak už jsem zmínil, ať už se jedná o jednotlivce, komunitu, obec, region, stát. Jedná se o univerzálnost a to fraktální, abych vám to přiblížil třeba co se týče přírody, tak si vemte takovou obyčejnou věc, jako je ulita. Jo? Ten šnek a ta jeho ulita. A známe velký ulity, malinký, menší a ještě ty malinký. Ale ve své podstatě je to jedno a to též a slouží to pořád pro jedny a ty též účely. Takže to je vlastně ta, jak bych řekl, ta univerzálnost toho, že vlastně furt je to kopie toho originálu. Tak. Maximální transparentnost celého procesu. Celý proces je kontrolován veřejností a to v reálném čase za pomocí informačních technologií. Když mě někdo nabídne něco o informačních technologiích, tak mu řeknu, máte mobil v ruce? Kdo dneska ten mobil v ruce nedrží? Jo, to je, nevím, jaké procento té společnosti, ale můžeme to vzít napříč tou společností od nejmenších až po nejstarší lidé. Co je rozhodně důležitý v jakémkoliv systému, než lidé změní svoje myšlení, tak to je určitá možnost korupce. Takže i zde v tomto té systémové kompetenci máte protikorupční pojistky.
Takže v současném takzvaném socioekonomickém systému, založené na penězích a konkurenci, bude pravděpodobně nutné zavést, implementovat protikorupční pojistky kvůli různým zájmovým skupinám, které jsou výsledkem principu dnešní tržní ekonomiky. Jedná se o možné elektronické napadení třeba, že jo, hacker a tak dále. Mediální manipulace, nemusím dál o tom mluvit. A především té korupce. Tak, koncept mechanismu systémové kompetence je postaven vlastně na tom, co se dneska říká veřejné zakázky, ať už státní, do těch krajů, do obcí a měst a obcí. Jo? A je to teda vstup do soutěže. Do soutěže tzv. Řešitelů daného problému jdou logicky ti, kteří předloží svůj projekt daného řešení s dostatečně srozumitelnou prezentací. To znamená, že ta prezentace musí obsahovat samozřejmě ten text, že jo? Grafiku, různé výpočty a podobně. Ale především bych řekl a chtěl bych to představit na tom, aby to bylo co nejjednodušší pochopitelné, a to je dneska videoprojekce. Jo, když si dneska vezmete počítačové hry, a ať to hrajou děti, ať to hrajou dospělí, sami víte, jak dneska je to reálné, jak se za pomocí her dneska dokážou fejkovat videa. Jo, takže si představte takhle představený projekt. A myslím si, že je to každému tím pádem srozumitelné, když uvidíte současný ten stav, který je nevyhovující, a následně za pomoci toho videoprodukce do toho stavu, jaký bychom si přáli. A tohle bude té společnosti připraveno. Tak. Prvním důvodem pro zpracování do formy projektové dokumentace, která předloží ty jednotlivé zúčastnění, ty soutěžící, je fakt, že kompetentní může být jedině ten, kdo si problém dostatečně podrobně nastudoval a své poznatky a řešení předložil v hodné formě veřejnosti. To je podmínka. Pardon, omlouvám se. Na tohle jsem zapomněl. Tak. Takže to je jedna věc. Z toho také plyne, že má zájem se účastnit na tomto řešení dobrovolně a přijímá odpovědnost za dotažení toho daného projektu do konce. Druhým důvodem pro zpracování do formy projektové dokumentace je maximální srozumitelnost jako nutný předpoklad pro lepší pochopení široké veřejnosti. A to je právě kompletní dokumentace v té textové podobě s těmi výpočty a především ta videoprezentace. Každopádně se hodnotí. Určitě je tady náročnost zpracování projektu. Pak závažnosti společenského dopadu nebo velikosti projektu. Technické detaily požadavků na zpracování mohou být dynamicky korigovány podle aktuální situace. Tyto návrhy ohledně náročnosti a řešení mohou spadat opět do procesu systémové kompetence, takže stejný proces může řešit i ty vlastní složitosti toho projektu. Tak. Každopádně cílem je zajistit, aby byly všechny předložené projekty na relevantně dobré úrovni, což znamená v lepším stavu než jakékoliv dnešní tradiční politické řešení. Dnešní tradiční politické řešení jednoduše na základě korupce. Tak, hlasování veřejnosti. Veřejnost sama jednoduše uděluje souhlas, jestli ano nebo ne. A tady bych chtěl jenom k tomu vlastně zmínit internetová hlasování. Sami dneska víte, že takových věcí, ať už se jedná o politické osobnosti, jestli tohle ano, tohle ne, tenhle návrh ano, tenhle ne, že lidé hlasují podle toho, jak mají svoje přesvědčení. A na základě již předložených těch veřejných soutěží a zpracování těch příkladů, těch projektů, lidé hlasují. Tady vlastně musím zmínit, že skupina, množina osob při společné spolupráci
není, jak nám se někdo snaží furt tvrdit, že je hloupá. Jo? Je to prostě nesmysl. Protože jak nám stále toto někdo vnucuje, že člověk, pokud bych řekl, není bezohledně manipulován, se dokáže právě na základě relevantních informací a dostupných faktů opravdu rozhodnout, co je pro mne dobré, co je méně dobré a co je špatné. Tak, dále. Pozornost veřejnosti se tedy na relativně krátkou dobu potřebnou pro rozhodnutí zaměří jednému danému problému a provádí výběr toho nejlepšího projektu z dobrých. Při hlasování se hlasující jednoduše přiklání k tomu nebo jinému řešení z předložených. Výsledkem je pak výběr toho nejvhodnějšího v daném čase zcela jednoduchým a to demokratickým způsobem prostřednictvím efektivního hlasování přes internet. Tady znova zopakuju, dnešní mládež, lidé středního věku, starší, u toho internetu jsme prakticky pořád. Tak, teď vlastně oč jde, jak probíhají to hlasování té soutěži. Berme to tak, že do té soutěže vstoupí několik subjektů, představí o svoje projekty, vizualizaci a tak dále. Lidé se na základě tady tohodle seznámí s těmi projekty a následně se hlasuje. A to kolo, těch kol může být několik. A to až do toho výsledku, kdy z těch, já nevím, 10 vybraných postupně zůstává 5, pak 3, 2 a nakonec vyjde vítěz. Tento cyklus prostě pokračuje tak dlouho, až nakonec zůstane pouze vítězný projekt. Veřejnost se během procesu současně neustále, nenásilně vzdělává ohledně řešení daného problému tím, že tyto věci studuje a přemýšlí o nich, což může mít za následek, že se v průběhu mohou změnit mezi výsledky na konci jednotlivých kol. Například projekt, který vyhrál v prvním kole, ještě neznamená, že bude na prvním místě třeba po ukončení kola druhého. Tak, celý proces systémové kompetence by mohl být jako jediný nazýván demokratickým. Vzhledem ke skutečnosti, a to vzhledem i k tomu, co se děje dnes, vzhledem ke skutečnosti, že takové seznámení se s projekty a samotné hlasování nezabere opravdu moc času, mohly by denně v reálném čase na internetu a jaké... Pardon, mohli by denně v reálném čase rozhodovat prakticky o čemkoliv, o čem si myslí, že má nějaký vliv na jejich životy. Současně rostou jejich znalosti o dané problematice. Tento živý dynamický proces učení se a rozhodování neustále vlastně zrychluje v souladu s tím, jak se postupně mění společnost a technologie. Lidé si zvykají na tento způsob společenského řešení, podobně jako si zvykli koukat neustále do mobilu a diskutovat na sociálních sítích, a to bych řekl takzvaně o ničem. Na tomhle tom příkladu, jak vidíte, o tom mobilu se toto dá, ta systémová kompetence aplikovat. Další věcí, co je, tak jsou další argumenty, je takzvaně přírodní zákon. Pozitivní na všech předložených projektech je skutečnost, že ať už je vybrán jakýkoliv projekt z předložených nabídek a náhodou by byl vybrán ten nejhorší projekt z nabízených, mělo by se vždy jednat o lepší řešení, než je tomu dnes v případě politiků. Tady bych zase zmínil takovou věc, že kde je dnes naprosté většině, nebo takhle, jaký je dnes jediný faktor v naprosté většině, co se týče veřejných zakázek, státních zakázek? No za A bych řekl, že je to, kolik to bude stát, a za B, kolik za to dostanu do kapsy. To si myslím, že je dneska ten prvořadý faktor, který rozhoduje o vítězí nějakých zakázek. Dále. Součástí celospolečenského vzdělávání procesu je, lidé se jednoduše z každého sledovaného
pardon, zhlédnutého a realizovaného a i nerealizovaného projektu mohou poučit. Takže tento celospolečenský proces současně zajišťuje minimálně dvě věci. A to technickou kompetentnost projektů a dobrovolné vzdělávání veřejnosti. Tím se celá společnost dostává rychleji na vyšší vědomou úroveň. Výhodou a současně zjednodušením je, že při hlasování nemusíme vůbec dělit společnost na odborníky a ty ostatní. Svým způsobem je každý v něčem totiž nejlepší. A protože svět funguje v synergii, tedy na bázi určitého, jak bych to řekl, sjednocení, spolupráce, hlas kohokoliv by neměl mít menší důležitost nebo být dokonce vyloučen. Jenom hlasy od kompetentních také nemusí stačit a proto je důležité, aby se hlasovalo opravdu v té širší veřejnosti. Tak, systémová kompetence, neboli ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích. Tohle je důležité zmínit, protože dnešní procesy jednotlivých soutěžích těch státních zakázek sebou, ano, berou i otázky toho, jak to dopadne na to přírodní prostředí. Ale znova opakuju, především tady hraje argument pro politiky, kolik za to dostanu, kdežto systémová kompetence toto vylučuje a upřednostňuje právě rozhodování tak, že tam máte zahrnuty veškeré ty aspekty, protože lidé, samotní lidé o tom rozhodují a ne je nějaký politik, kterému nasypete do kapse. Tak, hlavní charakteristiky. Řešitelem může být kdokoliv, kdo předloží projekt řešení daného problému. Při vstupu do soutěže jsou tedy k dispozici projektové dokumentace s prezentacemi pro veřejnost. Veřejnost neustále přirozeně se vzdělává o dané problematice. Dlouhodobé dopady na společnost jsou díky tomuto růstu veřejných znalostí lehce představitelné. Veřejnost v rámci udržitelnosti stále lépe a lépe dokáže tedy rozhodovat a také i tvořit. Toto je jedním z důvodů, proč je důležité nedělat dělící čáru mezi lidmi a zapojit je dobrovolně do procesu rozhodování. Statistická odpovědnost při účasti různorodé množiny populace v kombinaci s odbornými řešiteli zajišťuje v každé době příznivý výsledek. Při nenaplnění celkového cíle vítězného projektu v daném časovém intervalu nebo při nenaplnění jeho dílčích kroků, případně kdyby v průběhu realizace projektu vyšly najevo dopředu nepředvídatelné negativní externality, je možné okamžitého přehodnocení novými projekty a novým hlasováním. Hlasování je absolutně dobrovolné. Je to nejenom podstata svobodné společnosti, ale také z toho důvodu, že lidé, kteří se nezajímají o danou problematiku, se pravděpodobně hlasování ani nezúčastní. Tak, proces systémové kompetence, tak je plně demokratickým procesem podle původní definice demokracie, tedy vláda lidu. Pokud by byl v současném systému zaveden, společnost by se zákonitě vyvíjela směrem, a to jak už jsem zmínil, k ekonomice založených na přírodních zákonech a udržitelných zdrojích. A velmi rychle právě díky již zmiňovanému dobrovolnému vzdělávání veřejnosti ohledně relevantních otázek udržitelnosti a efektivity a díky mechanismu velmi pružného řešení důležitých otázek, a to v krátkém čase, se naučí se definovat problém, návrhy toho řešení, následuje hlasování a realizace zvoleného řešení a na tomhle tom by se lidé na to, a tohle lidé vlastně o tomhle budou hlasovat. A budou hlasovat tím pádem na základě toho dovzdělávání o mnoha společenských otázkách,
které je trápí. A výsledky by se dostavovaly poměrně rychleji, než je tomu dneska. Tak, co závěrem? Závěrem, co se týče systémové kompetence, no řekl bych, že to záleží jen a jen na nás lidech. Jestli budeme k tomuhle z tomu dostatečně svolní, já samozřejmě tenhle dokument o systémové kompetenci budu sdílet na svých stránkách, na svém profilu, bude to v PDF-ku, takže lidé si to i v textové formě a budete si to moct sami stáhnout a nastudovat. Takže teď už záleží jenom na tom, jestli necháme i nadále rozhodovat a to dopísmene, takzvaně doslova dopísmene, nekompetentní politiky, kteří v naprosté většině jen a jen parazitují na dnešní společnosti a rozhodují se opět, a to v naprosté většině, na základě za A, kolik všechno to bude stát, a za B, kolik za to dostanu. Takže toliko k systémové kompetenci. Já vám děkuju za pozornost a doufám, že se najdou tací, kteří se tomu opravdu budou chtít věnovat. Mějte hezký den a naschledanou.